Většina informací se týkala jeho spolustraníků. Někdy dokonce donášel i sám na sebe. Třeba jako spolehávajícím fotbalovým útočníkem Milanem Barošem. Fotbalista ODS podpořil v kampani a pak prý chtěl 10milionovou dotaci. To víte, zadarmo se ani fotbalista na billboardech neculí. Ministr financí Tlustý souhlasil. Dluhy se přeci platit musí, hlavně když to jde ze státní kapsy. Když jsem skončil, tak jsem Kalouskovi i Topolánkovi, když jsem mu dával seznam jako 15 věcí, které jsou v běhu a já už je nedokončím a považoval jsem za nefér, aby nebyly dokončený, tak jsem jim řekl, je taky v běhu, tato žádost není hotová. Pomlčka, předpokládám Topolánku, že když si vysel na billboardech, tak nevzkážeš Barošovi, že má jít do hajzlu. A někdy po půl roce mě telefonoval Baroš a říkal, tam u vás jsou asi šílenci, on se k tomu nikdo nehlásí. Oni říkají, že je to vaše věc a oni už to neudělají. A já říkám, ale pane Baroš, já to taky neudělám, já jenom jim všem zavolám a řeknu jim, že jsou idioti, protože všichni věděli, jak to bylo, a zavolal jsem Tluchořovi, Fuchsovi, šel jsem za Topolánkem a říkám, to se mi chceš mstít tím, že nesplníš slib Barošovi, se kterým si vysel na plakátech. Nic na to neříkal, on to se mnou nebaví. Se jako vždycky jenom zatváří, jako aby šel do prdele, že?